Tak bylo to urputný. Těžký soupeř. Oba dva soupeři dělali, co mohli a jsem rád, že nám to tam spadlo jako lajně a jsme rádi za 3 body. Dneska jsme to zvládli a v neděli jdem znova. Tam jsme dobře forčekovali a hlavně skvělou práci tam odvedl Vity, že to vytáhl vlastně, atakoval střed a měli jsme štěstí, že to tam vyplulo takhle do středu a já už jsem jenom se snažil backendem to klepnout na bránu nejlépe nahoru a naštěstí to tam spadlo. No. Tak jak jsem říkal, byl to urputný zápas. Je cítit, že už se blíží playoff a i týmy tam chtějí dělat dobře ty detaily a to samý my. Jsme rádi, že se to dneska přiklonilo na naší stranu a myslím si, že jsme se zatím šli a že jsme vyhráli spravedlivě. Všichni kluci, celý tým mi vlastně pomáhá maximálně, kluci mě přijali parádně, takže je to trošku jiný, ale snažím se zvykat co nejrychleji a snad dobrý. No. Jo, tak jsem tam o to, abych tomu týmu přinesl energii, power play a dokončoval všechny souboje, být silnej na puku a motat se kolem brány a přímě se v tom asi cítím i nejlíp a budu se to snažit naplňovat po zbytek sezóny.